Čo to je tady ke Michal, Kopřiva a Lama? Ahoj. Ahoj. A vítáme vás tady ze serveru Game Team na minihře Bed Wars a zase si to zahrajeme, uvidíme jak nám to půjde, snad to nebudeme moc failit a chcete se nějak představit mým fanouškům, který vás třeba neznají? Můžete třeba Kopřivo začít? Ok. Tak já jsem Kopřiva, na YouTube se jmenuji Kopřiva Gaming, natáčím hlavně Minecraft. Mám tam i jeden vlog, chci natáčet i další a mám zatím jenom 29 odběrů. Jo. To je vše. A teďka ty Lamo? Tak mé jméno na YouTube je LamaTVLP. Natáčím Minecraft, někdy tam hodím i to Keta San Andreas, teďka už ne, protože jsem si přehodil na verzi Windowsu 10. A mám v plánu natáčet i vlogy. A mám 59 odběrů. Jo. Tak jo, děkuji za představení a asi můžeme jít na to, jenom čekejte chvilinku. Jo. Nevím, proč mám nastavený 10 čanků render distance, když mě to jde na 15 fps. Tady je Usama Bin Laden. A jo. Usama. Já si s ním dám screen. To jo, musím. Jo, počkej, já taky. A já vám na toto skočím. Já budu tady vzadu. Tak mám screen. On utek. A jo. A já jsem to stihnul. Jestli chcete, můžeš tak poslat. Dobrý. Možná dva. Tři, dva, jedna teď. Tak jenom si portuju. Jsem tam. Asi. Jo, já taky. Vím, že jsem tady. Jo, jsem tady. Tak do jakého týmu jdeme? Já bych šel asi do modrýho. Jdeme do modrýho? Blučko, jednej. Nemůžeš se připojit, protože nemá více členů než ostatní týmy. Jasně, taky to vidím. Tak já to asi teďko střihnu, podle, než to začne. Tak počkáme, až se připoje do těch dalších týmů. Tak jo. Pojďte Green tam, Benny někdo píše. Jo, to píšu furt, tady to. Že chtějí být s nějakýma hráčima. Jo. Jo, Lama běhá tamhle. Já jsem na tom stromě, když tak. Já vidím. Já jsem tady zatím dole ještě. Počkej, já jdu taky na ten strom. Já jdu běhat asi. Já už jsem blue, tak Goro zkus se připojit. Nemůžeš se připojit, protože tento tým má více členů než ostatní. Tak počkejte, mohli bychom se připojit do něčeho. Pojďte do yellow teda. Nemůžeš se připojit, protože je. Jo, počkej, jsem tam? Ano. Nejsem tam. Já ne. Taky ne. Jde. Tak asi budeme asi sobě, ne? Ne, ne, já jsem sám v blůčkách. Ne, Goro je se mnou, ahoj. Dobrý, ahoj. Tak já jsem teda v tom případě. Tak já spawnu villagera. Jo, aha, my ho máme u sebe, jo. Asi jsem tady dlouho nehrál. Ne, tak počkej, kde jo, jsou tady ty? Jo, tady se spawnu. Jo, to je tady. A nahoře asi bude postel, ano. Jo. To musíme bránit. A. Tady to mapu hrajete poprvé? Já ano. Jo. Já kdo už má hraju. Skype z Blue? Tam někdo píše. Normál, jo, dobrý. Já nemám žádný bronz ještě. Tak pojď sem, tady se spawnu, jo. Ty jo, mě hází meče. Tak to je dobrý. Tam nepadaj. Padají už jich mám 20. Já už mám 4. Mám, to je poprvé, co mi někdo hodil na Bed Warsech meč. Tak buď rád. Třeba je hodnej. To... Aha, tam se spawnujou irony. O, on mi hodil... Hák, 7. Díky. On mi hodil iron. On ho sebral a hodím ho. Nágoro. A, díky. Já se naskočím udělat či spojit to ještě. Pojď. Tak budeme teda fajtit proti sobě, no. On mi ho zase hodil. Tak další my dva jsme iron. Spolu. To ty jsi tam no. Sám. Jsem tady osamocen. Ano, nikdo tě nechce. Tak mám sword. Jo, nějaké to. Jeden si hodil iron. Chcete půjčit, jako já vám ho pošlu s poštou. Hej, on mi hodil zase další, Nágoro. Jo, díky. Tak kolik mám? Dva, ještě jeden potřebuji, ne? Na meč. Mu stačí jeden. Na ten level jedna, ale. Jo. Nějak. Ale já chci level 2, nějaké... když už mám dva irony, tak to už ten jeden dám. Ach, výborně, tři irony.
Tak pojď. To kdo mi hodil Golden Apple? Já ne, já žádný nemám. Jo, aha, já jsem VIPčko. Ty máš VIP, no. No, a mě skočil doma do inventářu Golden Apple. No, já vím. Nágoro, bude tvoje. Je, díky. Počkej, za kolik ještě chce jídlo? Co chce za jídlo? Hele, tak já mu dám 19. Tohle to. Dobré. Tak já mám jídlo, já jsem asi připravený. To si tady vezmu nějaký bronzy. Já si vezmu ještě bloky. A budu taky. Tak, jsem ready. Jo, já si tady ještě tak vezmu nějaký jídlo. Ještě tady nějaký prasečí stejky. Já opevním postel, protože tady není opevněná trošku. OK. Já jdu ještě tak zatím hlídat ven, jestli se nikdo nejde. Co to bylo? Hele, tady byl normálně villager, obchodník. Venku. Vajíčko. Počkej, já ti chci spavnout kamaráda, co ty nabízíš? A to samý. Tu zatím se nikdo nehlásí. Já zkusím jít doprostřed. No, asi ne, protože tam není most, ale já nemám bloky. Já už dávám rush na zelený, takže... Jo? Se na nás bojíš, viď? Ne, já chci tady jenom zabít. Já musím zabít tady toho. Ale... Lámo, přiznej se. Oh, fighter. Já natáčím poprvé, tam někdo píše do chatu. Oh, tam jsou červený na tom. Tak mají zničenou postel. Zelený. Jo, zelený mají zničenou postel, koukám. Takže ty už stačí jenom vyzabíjet a bude konec. No, já jsem tak trošku udělal rychlej rush. Tak zase další mám Golden Apple, hej? To je výhodný mý VIPčku. Tak já mám trochu... Dobře, na ránu jsem ho dal, žlutýho, hezky. Ale tak zelený jsou mrtví, takže... Teďko stačí jenom zabít vás a červený. Jo. Aha. Já si koupím lepší meč. Můžete mi říct, proč tam odkopuje cestu. Já jsem ti to neodkopal. Jo, počkej, to byl ty, kdo jsem dal na ránu, dobře. Ne. Ty jsi mě nedal na ránu. Já ještě furt takovou nežiju. Tak já říkám, že jsem tady jedka dal před chvilkou na ránu ze žlutých. Tak jo, já si jdu na vás vzít luk, teda. No to ti bude předplatný, hey. Jsem prostě to strova. Oh, červený. Pryč. Možná někoho trefím za běhu. A to já umím hodně dobře střílet z luku, takže se bojíte. Pryč, já se potřebuji dohýlovat. Jo, to je náš. Jo, ten tam byl se mnou, prostě tam. Oni mě sundali! Fakt? Jo, dobře. Sakra. To je dobře. To je špatný teďko. Ale vůbec ne. Tak jo. Si na vás vezmu obušek. Tak dej ten endstone, ať máme. Jabko mi půjčte, já si chci dojíst, oni tam jsou uprostřed ty červený. To nemám rád, když někdy jakoby takhle furt stojí jenom na těch, na goldy. Obušek jedna mám. Knockback, no dobře. Jo, já to jsem mám tyčku z knockback jedna, wow. To je výhodný. Tady je meč jedna, počkej, co tady za klumpáč. Unbreaking jedna, další jedna. Golden Apple. Já budu dostávat furt samý Golden Apple. No, za 30 sekund dostáváš jeden Golden Apple. Si jo. Už jsem dvě dal Gorovi. A nechceš mi dát jedno? Nejsi s náma. Ale jo. Ale prosím tě. Nepodepsali jsme pak od neútočení, takže ne. Počkej, kam jdeš, kámo? O, červený tam. O, on střílí. Červený střílí do... Prčic. O, tady je žlutý. Já ho nemůžu hitnout. To jsem byl já. Já jsem tě nemohl vůbec hitnout. Já vím, protože jsem tě knockbackoval. No, já jsem byl kousíček od tebe, to jsem jako měl na šanci. Ach, počkej. No jo, protože jsem tě trošku knockbacknul, no, takže... Já nemůžu utíct ze středu, oni mě tady vězněj. A
teďka zkusím malinkou fintu, jestli na to někdo přijde, jestli vezmu žlutý brnko. Furt máš modrý nick, takže... Modrý nick, no. Škoda. Já jenom, jestli by tam někdo zkusil, jo. Já jenom, jestli by to někoho napadlo. Počkej, tak co chci, já chci brnění. Takže... Helmu... Jo, dobrá, Killoura. No, já jsem to viděl, no. A co z toho? Viděl jsi to? Jo, viděl jsem to. Ej, mně zůstaly věci. Nebo meč a tak. Jo, protože ty máš VIP respawn. Jo. Oh. Hej, vidíš tu Killouru? Jo, a já jsem mrtvý, děkuji, že jste mě zabili. Neskoušej to, Michalo. Já už jsem ho asi ale zabil. Jo, já... Ne, počkej, koho já jsem zabil? Jo, já jsem zabil. Já jsem Blahu. Já jsem tam zabil někoho jednoho, to byl Candyman EU, to byl ten, koho jsem dal na tu ránu tam, na tom mostě. A teďka jsem si dal další golden apple. Ale výborně, dal mi jídlo, takže to se hodí. A ty tyčky blbý nechci, tyjo, k čemu jsou tyčky. To chci, já chci. Mám nějaký irony? 6 ironů, že já si 3 vezmu a koupím si meč. Pořádný. Já už mám level 2. Já chtěl 3 zlata. Já chtěl 5 zlata. Tak pojď. Uklidíme jeden meč, vezmu si ten druhej. Uklidím nějaký bronzy, ať máme zásobu. Nechám tady třeba půlku bloku. Dobré. A zkusím jít zase doprostřed. Cože, když jsem ho knedbacknul? Wow. On má anti-knedback. Tam jsou červený, ale už se tam řežou mezi sebou, jak já tam půjdu potom na vítěze. Já jsem šel na červenýho právě a jeden má antiknutek, takže když ho by... dalšího jsem dal na ránu, výborně. Dobře, Goro. Pěkně. Tohle se mi líbí, když dávám takhle na ránu. Mně se to nelíbí, já prohrávám. Tak co mě všechno dropnu? Jeden meč, já mám Lux Infinity 1, výborně. A šíp? Tak a jdu odstřelovat. A meč! Já mám železný meč. Tak to je dobrý. Tak ten železný meč nechám. Tak to není dobrý. Tady dávám 3 zlata. Tohle. To ten toho měl. Půlku jídla tady třeba dáme. Ježíš, ten měl bloku? Kolik ten měl bloku? On měl přes vás taky bloku. Až tady mělo ne. Ne, to by se kolik se bylo do čistky. Hele, ty jsi zabil červenýho, že jo? Jo. Asi to já tuším, počkej. To je trošku divný, jo, že měl hned zase, poměl zase hned Iron Match. No to je jedna, jsem jeden sebral, tam One Breaking 2, Sharpness 1, Knockback 1. Jo, to vím. Další Golden Apple. To je dobrý, já ne, ty jdeš a ne, no máš v inventáři Golden Apple. Tak to už se mi líbilo, já jdu odstřelovat, mě to baví, teďka, když mám ten luk. Další jdu vám na pomoc. Já tady dělám fajty. Dobře jsem ho dal. Ránu jsem a tady jsou zlatá, že já beru zlatá a dvě uklidit. Zpátky. Vracím se 4 zlatama. Já mám z něho věci. Já jsem tam teďka jednomu pomohl tím, že jsem ho tam odstřelil. Goro, koukej. Co? Máme kamaráda. Yeah. On za 30 vteřin prý zmizí. No, ale tady uklízím 4 zlata, už máme 7, výborně. A jdu hlídat ven. Zdá se mi to, nebo ty červený hodně hitujou rychle. Protože já jsem přišel na střed, on byl na mě otočený a najednou mě začal hitovat, takže trošku divný. Já jsem si toho nevšiml, já mám luk. Taky si Infinity 1, ne? Luk level 1 mám. Taky. Aha, koukej se na moje brní. Já jsem velikonoční vajíčko. Vědět, že už se nám despawnul. Tyhle, to je vajíčko, že to zase napadlo. Takže já už mám asi 2 asistence a... někdo střílí, kdo to sem střílí. Teďka přiletěl šíp. Aha, už to spadlo Skype. Spadlo to. A na mý straně to není.
zkusíme zavolat tomu. Kurňa, spadl Skype. Ne, mě zabil. Běžte tam někdo, honem, honem. Běžte po něm. Dobře. Pěkně. Já tam jdu pro ty věci, třeba něco přežilo. A výborně, aspoň přežil meč. Tohle si vezmu, tady vyklidím ty goldy. Tohle si vezmu. Teď to bohužel nepřežil, takže uklidit. Tohle. Šíp, já chci luk. Spadlo to, spadl Skype. Kolik chce ten luk? Za to? Pěl jsem se to podat spravit ten Skype, jo. Ach jo. Zkusíme znovu zavolat. Už to má. Haló, slyšíme se? Co? Haló, slyšíme se? Bacha, ne, žlutej, dobrý. Špatný. Já se to spadlo. Nebo co se děje? Já díky. Škrkáme něco, se uklidím. Díky za jídlo. Já už to se nereaguje. Sakra. Ahoj, slyšíme se? Jo. Jo. Lamovi to zase spadlo, ono to padá docela často. Jo, slyším. Nevím, zkoušel jsem mu několikrát zavolat, nedařilo se. Takže nevím. Máme trošku víc věcí. Malinko, no. Oni mají strašný káčka. To vidíš, jak hitujou rychle. Jo, ale už je žlutý přišel, postal jsem se teďka všimnul, teďka právě. A jo. Takže už je to jenom mezi náma červenýma. Já jsem na ně zkoušel rášin, že? Samý káčko. A jeden má konce to, že ho nemůže... Bacha, jde tam zprava. Já vím, vidím. Jdu ti pomoct. O, teď se mi malinko seknul server. Zase... Bacha, druhej. Jo, jeden je mrtvej. No, káčka, ale strašný, to mě úplně štve, ale...
Jo, já jsem oba dva zabil. Dobře. Vracím se s jejich věcma zpátky. A mám půlku z HPček, takže se dolím Jak to rychle. dáváš? Jo, já už jsem je zabil oba dva. Takže jestli chceš, tak si pojďeš tak pročistit do nějaké jejich věci. Co vůbec mám všechno? Ty jo, mám plný inventář. Už to taky koukám spadlo. Ranger. Ty jo, to je k bronzu. Mám plnou čestu. Haló? Halo, halo, slyšíme se? Chceš tak nějaký železný meče? Mám tři. Infinity 1, co je to ještě za luk? Žádný? Goro? Halo, halo, slyšíme se? Jo, už tě slyším. Mě Počkej, taky. tady je Power jednička, či já sem uklidím tenhle ten. Co je tady na tom? Infinity 1. Infinity 1, takhle. Nic víc nepotřebuju. Musím Mrnkal. přizvat lábu, jestli už to půjde. Slyšíme se? Já ti slyším, ale Michal, Lama ještě nevím. Haló, Lamo, slyšíme Lama, se? to vypnu se. No, vypnu se mi na čas, on se mi takhle někdy přehraje, víš. Jo, Jo. dobrý. Tak dobrý, že se nám to Takže aspoň tady povedlo vlastně. spravit. Takže vlastně ty už tady nehraješ, viď? Nehraju, no. Už je to jenom mezi náma a červenýma. A ty červený mají strašný káčko. Ale já jsem Nehraju, teďka před protože chvilkou jsem dva se zabil. všimla kávy. Jo, já taky jednoho. Tady zase ten si Já jsem kopřivy. vám to říkala. Aha, červený. On byl prostě. Já vím, vidím ho. Druhý červený tam je. A Vidím, ten má vidím. brnění. No a ten nejde hitnout. To je právě, že ten, který má hack, Jo. že nemůžeš ho hitovat. A můžeš, lidi, No už. lituješ. Tak ho zkus Už zabít. jo? No hej, zase to nejde. Tak se vrať zpátky. Pojď zpátky, pojď zpátky. Okej, Tam je to vypěším. moc nebezpečný. Počkej, máme jsou žlutý, ty už jsou out. Zelený taky, takže už nemůžu dát tamhle tu stranu. Co Ještě, tu že zase je? mi nebyl mne zase ten mezerník. To znám. No jo, no. Za to mohla Jo. babička. Já jdu zkusit ráž. Ne, Počkej. jsem dole. Já jsem spadl. Fakt? Já jsem říkal, že se mi sekne ten mezerník. Ještě, že mi zůstávají ty věci. A brnění si tady vezmu. Kolik vůbec stojí VIP na Game To já vůbec nevím, hala. Já musím zjistit. Počkej, my jsme z těch modrých taky asi jenom sami dva. Jo. Čivo. A oni už tam mají jenom dvě v té tabulce. Podle té tabulky Ne, už mají jenom dvě. 3 na 2. 3 na 2. 3 na 2. A máme úplně dvě plné česty, velký. Jo, počkej, tam někdo se kope od jaký barvy to je? Prostě zdává se nám někdo kope, tam se dělá přibývaly bloky. Hle, tady goldíky. Když Oh. tak běž vrátit zpátky. 7 goldů. Bacha, červený, červený, červený. A dobrý, zdrhá Já vím, že. zpátky. Nebo ne, nezdrhá. Já si zkusím koupit lepší luk. Nebo chtěl by Zdrhá. si ty, Goro? Ne, to je dobrý, já luk mám. Vidíš, já mám vlastně luk. Ne, já jsem se Hej, kde netrefil. se tady? Jo, teď jsem se Tamhle dobře jsou. trefil. Teď to bylo Jo, dobrý. aha, hele, Počkej, on je počkej, možná já jsem si sám. něco. On je možná sám. Já jsem si něčeho Do všimnul. prdele, není sám, není sám. Oni jsou dva a my jsme tři. No však jo, právě. Já jsem myslel, že to, my jsme tři, my jsme dva a oni jsou tři. Jo, můžu si koupit ten nejlepší luk. Bacha, bacha. Jeden z Jde nich možná za má mnou, jde možná za mnou, luky. já se nemám čas uhlížet, prosím tě. Aha, už běžím. Ne, dobrý, nejde za mnou, nejde za mnou. Co já zkusil, Kaček. co... Jo, tady je ten třetí. Tyjo, ten, toho jsem hodně dlouho neviděl. Infinity Punch a Power. Jo, já Ten si mám... zavolá. Power On 1 teď a Infinity 1. napíše, jsem u zelených a přitom je tady, hej. Co?
Nevím. frajer. Tak ten má asi dobrý matroš. Počkej, tak. No, máme jedno za to. Ten má asi dobrý matroš. No ale snad, když nám píše, že je už zelený chlap, že to má modrý nick. Počkejte, vyjdete do prostřed? No, on... Ne, já jsem zatím tam, ale jdu za tebou. A jo. Že byl u nich, No. Ale byl u nás, víš. Jasně. Oh, střílí. Okej. Tak to má hodně dobrý. Okej, nemám. Ne, já nemám luk. Kde je luk? Vedle? Moc nahoru? Ah. Ne, já jsem se netrefil zase. Tak teď nevím, teď nějak zmizel. Víš co, on spadl, ne? On spadnul? Asi. Já ne, protože mě najednou úplně zmizel, on přeskakoval ten blok no, a pak najednou zmizel. Tak jsi to viděl? Jo. A nebo se nám nenačetli čanky. Ne, proboha, teď vidím ten jejich barák. No to taky no, takže nevím. A mám render distance na 8, takže... A nenapsal to do chatu, že bys umřel. No to taky. Ježíš. Je tady. Jsou tam. Jdem pryč. Já jdu pryč. Ne, díky za boost. Přesně. Ale mám, jsem skoro mrtvej. Já se prostě netrefím do něj. Já se prostě nemůžu trefit, jako. Jaký ne. No zase zmizel. Přesně, taky jsem to viděl. Zrovna jsem vystřelil a určitě bych se v tu chvíli trefil. To je divné. Chceš gold match level 2? Já mám Iron Eye. Jo, tak já umřu, tak já odjdu. Jak se jmenuje vůbec? Počkej, já se kouknu. To se najdeš. Mám hodím report. Nevím, jak se jmenuje. A Goro, ty ho máš na videu, ne? No dobře, že se teďka nechci stopat, aby jsem se na to video podíval, ale může se potom mrknout po tom, až do dříve. Viděl bych to tak, že asi, jakož mám už natočeno 25 minut, že asi dohrajeme tady tu hru a ukončíme to video, ne? Jo. Bacha, střílí, někdo sem střílí, přiletěl jsem šíp. Já si tady stavím základnu na stromě. Já mu prostě střílí a já ho neviděl, já jenom vidím, jak se mu teď přiletají šípy od někať prostě. Ani z co to dlouho nevidím. Já tady... Ale zlata. Základ. Já tady zase pozbírám nějaký zlata a vracím se. Mám další 4 zlata. Jestli vám mizí jako před očima normálně, tak to musí nějak se probudit. Pozor, takže výborně, už máme 20 zlat. Jo, je to hacker, má anti-knockback, já do něj střelím, mám punč. A nic. No, no hej, co to je? A kde jsi teďka, můžu ti, já ti již tak půjdu na pomoc, kde jsi? Na středu a jdu k nám, protože mám málo hápek a on střílí i přes. Tak pojď, já mám teďka plno a mám golden apple, takže... Jo, vidím ho. Jsou tady dva. Jeden se jmenuje Ponot a druhý Ehimencraft. Jo, Minecraft nebo... Nestihl jsem to přečíst, pohnul se. Jdu tam za tebou. A... Je, já mám absorption. Aha, už ne. Nějak střílí, ty on tam má nějaký kulomet, pomoc. Jeli, běž goro, já mám 2 HPčka. Pozbíráš jen prosím tě věci? Jo, snažím se. Já se vracím zpátky. Já běžím na sto k nám. To nemá cenu. Vzal jsi ty věci aspoň nějaký prosím tě? Jo, vzal jsem ti všechny. Jo, tak díky, jak já se vracím zpátky. Už jsem to za to nestihl sebrat. Ale furt je to 3-2, jak je to dobrý. Jo, díky. To jaký byl jako vánoční stromeček. Kdyby ses viděl, ty vypadá jaký hek. Vidím, počkej, já si dám F5. Vidíte, to ještě tak prostě tam do. O. Tak víš, on tam po mě střílel nějaký kulomet úplně, jo. To bylo prostě... On ani nenatahoval ten luk. Přesně, prostě jenom lítal, to jsem viděl, jenom jak to lítal. Počkej, jaká byla otázka? Se schválně bude. Co vznikne při křížení osla s koněm? Zkusím jít doprostřed. Jdete někdo za mnou? Jo, jdu. To za to už sebral, šmejt. Kde jste chlapci? Já nevidím zase, kde jsou. Buď to jsou někde úplně daleko, nebo nevím. Ale zlata. Sbírám další zlata, mám další 4 zlata. Kdyby neměli... Já potřebuju víc bloků. Máš u sebe nějaké bloky? Ne, ale v čestě jich je plno.
já jsem pro bloky. A že bych zkusil tam doběhnout, postavit si jakože do vejšky, až odběhnou, tak tam vběhnout a rozbít postel. Jasně. Tak já ti tak půjdu pomoct potom, jo? Tak řekni. 13 zlata potřebuju. Tady je. Jo, já si ho beru a vezmu si ten nejlepší luk, co je. Taky. Ten už mám, no. Takže co na tom luku mám? Jo, dobrně. Takže... Kdo chce luk z Infinity 1 a Power 1, může si přijít do česty. Ale já jsem snědl Golden Apple a mě to dalo taky na Golden Apple další. Tak jo, zkusím snít, ale schválně za jak dlouho jsem spawnil v inventáři, teďka budu schválně sledovat. Ne, jsem dead. Fakt? A kde jsi umřel? Tam. U nich. Jo. Jsem již tak věci z česty a tady když říkám uprostřed, jo? Jdu za tebou. Desem. Hej, já jsem ho prostě netrefil. Už běž. Ty vole, běž. Jak jsem ho nemohl trefit, ten šíp ho přímo na něj. Ne, pomoc, já jsem mrtvý. No, ale co to je? Nevím. No, ale mám to na video, takže v pohodě. Takže já si vezmu tohle, nemá někdo štíp? No počkej, já si vezmu jedno zlato a si ten šíp koupím. Já mám dva šípy. Tak jestli něčak prostě dáš? Jo, dám ti jeden. Já si tady pojmenu nějaký brnko. A díky. Jo, to je náš. To běž. Počkej, ještě jídlo potřebuješ, ještě jídlo a pak ti hnedka půjdu pomoct. Sakra. Ty voho, no zase mě schodili. Nein! A kde je vůbec slama? No on už přece skončil. Jo, jsem ani neslyšel. A jo, jak to říká. Ty jo, tady bronzu. Ty jo. Přes 300 taky bronzu. Wow. Hej, ale já jsem prostě na tam toho jednoho vystřelil. Ten šíp ním proletěl, fakt ním proletěl. Se pak se chválně mrkní potom na video. Až vyjde někdy. Jo. Teď se vyjde to trošku později, že říkám, že točím asi 20 videí, ale vyjde. To tahle hra trvá už nějak dlouho. Já mám teď konce měl lagy. Jo. A tady barikádujete postel, výborně. Počkej, já vlastně nemám meč, já jsem musím vzít nějaký meč. Je tady někde Iron meč? Jo, tady je Iron meč. Tak já jsem připravený rašnout. Tak počkej, brnko já mám, něco... jídlo mám, luk mám, meč mám. Já si vezmu ještě pár bloků. No, já vidíš to, jak možná. Počkej, já si taky něco ještě vezmu. Já si tady vezmu stack. Jsem připraven. Já mám dva. Tak můžem? Jo. Běžím za tebou. Nejsem a ten jeden za náma neběží. Jo, tady je jeden. Střílím. Ne. Jo, střílí. Střílí. Vidím, ale vůbec nenatahuje. Hej, teďka to tím zase proletělo normálně. What the fuck? Teď jsem ho trefil. Já taky. Ale má anti-knockback. A já jsem mrtvej. Zase? Tak schovej se. Skoro. Kreju tě. Jo, teď jsem se konečně trefil, dobře. Oh, já jsem mrtvej, já mám jedno HPčko. Pojď zpátky. Stahujeme se. Jo. To prostě jde, když mají cheaty. Nikdy nedohrajem. To jde, když mají cheaty. No tak musíme to dohrát. Za 20 minut ta hra končí, že? Nějak to určitě skončí. A pak mě to vyhrajeme, že máme víc bodů, takže bychom to však stejně vyhráli. Takže jsme teďka jenom bránili. V Česce máme 15 goldů. Kaž? To jsem teda nikdy neměl tak hodně věcí. A přes tak železa. 64 no. A 2. A tady dalších 33, jak já to dám k sobě. Kurňa, kam jsi to zase dal? Bronzu se pojí, kolik máme. No to radši nechci. Věřím, že by to možná jednu plnou double chestu dalo. Když by se to dalo dohromady. No, to jo. Tyjo. Já si musím doplnit HPčka. Lagy? Tak počkej chvilku, já si musím stejně doplnit HPčka. Já jsem měl jedno HPčko, mě zůstalo. Je kde vzal? Počkej, máme ty goldy. Mě máme něco 15. Napadlo. Co? Počkej, já se něco podívám, ale nejsem si vůbec čistý. Speciální předměty? Co to je? Pavučina? Tohle? Potřebuji TNT. Jeden gold. Potřebuji jeden gold. Na co, jak já ještě tak půjdu doprostřed, na co?
Abych ti koupil stranečku. Počkej, ale zkusím jít doprostřed, jestli tam nikdo nebude. Mám jednu stranečku jenom. Jo? Jo, tady, tady jsou tři minimálně. Mám tři goldy, vracím se zpátky na základnu. Tak. Tak když tak máš truhle v té spodní. Jo, vidím. Tak. A zbyly mi ještě dva goldy. Speciální, co bych se mohl koupit. Uprostřed, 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 desem, desem, možná desem. Střílí. Help! Tyjo, díky za boost, teď mě dobře odhodil. Kde? On zase a, zmizel. Goro? Je, díky. A kolik to je? Na 3 minuty. A když tak půjdeme doprostřed, tak si to vypijeme až potom, jo? Mhm. Já si musím doplnit zase HPčka. Případně si vzít ještě nějaký jídlo. Já se jdu podívat, jestli jsou na středu. Je tam byl, střílel po mně. Jo, je tam, je tam. Ty jsi na středu? Ne, ty jsi ne, tady po mně. Tyjo, to ne. Tady to... Nevím, jak tady to dopadne, tady ta hra. To jo, no. Já zkusím tady s tím na střed. Oh, je tam, je tam, je tam. Jsou tam oba dva, na středu jsou oba dva. No to je dobré. Tak to nariz. Oh, to teď mě dobře odhodil. Teď mi, co tam zma. Desem. Oh, ježiši. Bacha, desem. Dvě a půl se... Počkej, já tady na něj čekám. Ups. Počkej, když mi jde, já ti dám. Vypij si tu straničku už. Jo, tak vidíš. Ono no, to působí jen, že... na luk, ta stranička. Já vím, že mám to stejně bude k ničemu, když je nehitu. Zase zmizeli, typický. Blbá tráva mě tady štve, já tam nemůžu hodit blok. Přesně, je tady moc. Chtěl by to za kačku. Křovinořez. Asi tak, no. Kámo, tam nechaj, tam tě daj. Kolik mám ještě strange? 2,5 minuty, zkusím rushnout. Já jenom tady dostanu tady to. No já, prostě od něka prostě přiletěl šíp. Prostě najednou se ho přede mnou objevil šíp a trefil mě. A ubral mi půlku HPček, no to proč by ne? Víte, je úplně normální přece. No, to já... co mi řekni, ale co tady to je za lidi? Já jsem to viděl, jak je schodili. Já říkám, prostě on od někde přiletěl šíp a trefil mě. A já vůbec nevím, odkud ten šíp přiletěl. A on nepřiletěl zase takový z dálky. Ten přiletěl z prostředního ostrova. Ale máme na videu jako důkaz, takže... Myslím, že ty už tady moc dlouho hrát asi nebudou. Jestli jsou admini trošku fair, tak už tady moc dlouho hrát nebudou. No, neřekl bych, jestli jsou admini... No! Ano, on mě schodí na stranu, když je přede mnou. Ne, ne! Ty vole, mě taky odhodil teďka na stranu. Ty vole, jak se mu to povedlo. Počkej, já musím meč, já mu tam musím jít pomoct. No zase. Jsem mrtvej, jsem mrtvej. No prostě on zabije 3 z nás, jo. Jo, je mrtvej. A já jsem dokonce, mě to připsalo, že jsem ho dal. Dobře. On něco dropnul? Ty kolik toho měl. Jo. Počkej, já si zase vezmu brnko, já už zase nemám brnění. Si až srandu, on měl luk level 1 a to. Co? Pinkal si s náma jak s míčkem. Já jsem to... Ale mě prostě zajímá, jak nás mohou odhodit dostat, když stál za mnou. To mě prostě, to mě hlava nebere. Jako jestli se na tom Minecraftu úplně, tak by že tady to nevím, že to jde, ale prostě... Hele, luk. Infinity 1, šíp si vezmu, protože mě schodil se vším. To chci, já chci ještě boty.
Já si jdu koupit boty, tak počkej. Boty. Čup, dej to sem. Chci jedny boty, takže mě dej bronz. No ta boty mě dej, dám ti bronz. Bondy. Čekej. A jste ve videu. Dobře ty. Já vám něco napíšu. Můžete se podívat na channel Goro 488. Jo. Jak jste tam hezky. Máme vás natočený. A několikrát. To jo. Počkej. Co já chci? Meč. Já chci meč, potřebuji 5 goldů, my máme 10, takže to bude jako na. Takže mě dej mečík. Železný mečík. Dobré. Dajka nevím jak to, jak to udělat. Do své kempírny. Zakempíme, vyhráváme. Podle statistik v tabulce. A jak prostě teďka zůstal na ostrově ještě těch 20 minut. A prostě jenom hlídá, aby sem nepřišli. Že mi jasný, že oni se nám teďka farmí za to. No to je mi jedno. Máme stejně ty nejlepší věci skoro. Máme dobrý věci. Tůru. Takže kolik jsem zabil dneska lidí? Jedna? No já docela dost. Počkej, já se schválně mrknu do chatu. Aha, on ten chat není tak dlouhej. A myslím, že jsem zabil 3. A že mám několik asistencí, že jsem prostě hitnul a ten druhý ho dodělal. Vím. Tak to je jedno už. Prostě mají cheaty, ale i tak to vyhrajeme. Já jsem nikdy nevydržel až do konce, jakože toho času, takže nevím, co se stane. Po mě to potom vyhraje ten, kdo bude mít podle tabulky víc jakoby těch bodů, nebo co to je. Ale bychom to měli být s kými. To bylo jako já nevím, co taky totiž ještě nikdy nestalo. Ale kdybych je aspoň viděl, kde jsou, prostě jak můžu říct, dobrý, jsou tam, já budu tady, ale prostě ani to nejde. Tyjo, tady je bronzu zase. Přes 400 taky. A skláně irony. 10 irony. Ty irony se spawnujou pomalejš, no. Ale i tak už máme přes 300 taky. Počkej, já stavím ještě nějaký jídlo. A doplním si plný stack jabrak. Nevím, ty jsou dole, počkej, 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jestli dobře počítám. Já jsem si jeden vzal. Jo, co tady stavíš? Co tady děláš za kempír? Já mám tam na tý. Já mám svoji malinkou. Vidím. Taky můžeš koukám od střeva. Počkej, já se taky tady něco postavím, kde jsou nějaký bloky. Co ještě v Česce? Je 19. Jdem na ně, tak běž. Počkej, čekej, já ještě nejdu. Kde jsi? Já jsem tady, u Čestek. Já tak počkej ještě chvilku, asi nakoupím ještě nějaký boky. Víš kolik máme ironu? 2 staky. Jo jasně, já jsem to udělal obraci, já jsem chtěl dát boky místo bronzu. Co je ještě v blocích, co bych si... Sandstone, mám přes tak sandstone, tak já si tady taky dostaneš když tak nějakou základničku. Ještě. Tak. Takhle. Takhle můžu taky odstřelovat, což je dobré. Kde si to stavíš? Tak jakoby úplně napravo. Jo, vidím tvůj nick. Takhle prostě a můžu taky odstřelovat. Dobré, to půjde.
Hej, díky, že mi tady pomáháš. Počkej, jdeš? No prostě, ta tráva mě tady taky hrozně vadí. Dobré. To se to vymyslel za dobře, já se to nedostanu. Není to. Co? Ne, on tady ničil. Dobré. Ty se nám zase staví za opevnění. Víš. Je. Kde ti to ubral? Můj sniper. A ty máš žebřík. Proč je u nás červený? Kde? Nebo se to vzalo? Jo, ty jsi zase... Ne, to je obchodník. To je obchodník. Než se zdálo jak červený nejk. Je. Já jsem si říkal, kudy nalítě, já tady hlídám vchod a nikdo nepřišel. Ještě 4 hodiny, to musíme dát. To hlavně dáme. To dáme. A když tak můžu za tebe nahoru? Jo, můžeš. Kámo, tak dí. Tu oce, to je dobrá střílna. Ten můžu jako odstřelovat. Stejně se, stejně za sebou nějaký hacky, že to nepůjde, že to je jedno. Zbytečná práce. Říkaj, zkus tady ještě jako postavit zeď. Ale bacha, co se může dostat, taky ten je náš. Tady kadáme vzadu. Já ještě tak hlídám ten hlavní ostrov, ale nikdo tam zatím není. To tam se někdo věří. Běžte red, ten kdo chce vyhrát. Tak co? A zkusím si jít zase dolů, vidět. Neskusíme zase na ten prostřední? Hned, já jenom tady dostavím. Jasně. Já jsem připravený, plný HPčka, skoro plný brnko. Tak jsem si nakoupil moc žebříku. Kolik? 200. No tak budou se hodit. Doufejme. Jo, to jo. 15 minut to musíme dát. Dáme. Ty máš jisko. Já kam chceš dát? Ty jo. Můžeš o to střílet? Nic o to střílet. To je naše hradba. To jo. Mohl bych dostat achievement stavitel. Hele. Hej, to frajer. Co? Oooo. Kukic tady udělal. Já to vidím. Epic. Si jo. Tak to bude dobré. Tak ten je dobrý, no. Tak odsaď má nádherný přehled, odsaď má přehled na celý most. Všude má přehled, to jo. Ty jo. To kolik je tady bloků? Věcí. On umřel, aha. Co stalo? On umřel. A kdo? Ten náš. Proč? Jsem skočil dolů? Tady byly, jo, asi jo. Byly tady po něm věci. Ale ještě něco pro tebe bylo. No tak nic. Já počkej, to spadlo dolů. Tak to je jedno, tak já mám plný brnko teďka. On s náma celou dobu byl lama. Volal. Co? Ale nic neříkal. No. Tak taky byl trošku lama. Nemůj tam tak potichu. Teďkon to, právě že mu to zase spadlo. Jo. Pozdravte do videjka, tam někde píše. Není slavný, tak proč bych měl zdravit? No to nevíš. Na to jméno jsem teda nikdy neslyšel. No a kméno. Základně zkusím potom vyhledat to jméno. Daimot, Man, TV. Vlastně tebe znám od Lamy. A mám od tebe i odběr. No.
Já mám hrozný utkání na ten prostřední ostrov, jenomže já se bojím, že tam zase vyrašou neviditelný červený. To Kde jste vy dva? Vy já jste tady nahoře. jsem nahoře. Kámo za váma, když tak máme nějaký přehled o tom. Když nemůžeme hrát, tak si budeme aspoň stavět, No. ne? Pane, to stejně vyhrajeme. Máme dost velkou šanci to vyhrát. Bývá 12 minut. Tohle byl hodinový video zase. Jak dlouho trvá ta arena? 59 tam bylo vždycky, tam ne? Myslím, že jo, 59. No a plus něco ještě předtím, my jsme začali hrát ten úvod. Tyjo. Nejdelší let's play s Já fanouškem asi. když točím videa, tak vždycky musím aspoň tak 15 minut, protože mám slabý počítač a pak když to bude delší, tak to nestihne uploadnout. Jo. Třeba teď uploaduju video. Jo. To by jsem uploadoval video, jak se mi to hrozně seká. To si dropnu ty do Golden? Ne. On mi tady dává. Chceš Já mám Golden Apple? goldy a nechci, já jsem se teď snět. Jo, Chci on je tady opravdu. totiž teďka dá dvě, takže ty jsem totiž tak klidně jedno dal. Já si ho taky s ním. Kdo má Skype z Blue? To píše on. Jo, to píše tady ten, co je známa. Počkej, já mu ještě napíšu. Píš mu, že točíme. No právě. Aby věděl, jakou má čest. A natáčíme, se mu napsal. O, tam je bloku dole. Jsi tam pro ně? Máme hrát Bed Warsy a přitom si tady stavíme. Jo, no taky to přijde jako let's bot. A ještě taky, kdyby tady byl? Postavte domeček. Já jenom čekám, kdy přidají na game team Let's Build. No co, jak my už máme se zvykem let's build přes booky, takže nepotřebujeme. Přes co? Přes booky server. A hamači. Kdo má Skype a může se mnou natáčet? Konec, jsem ti psal, že teďka točíme. No psal jsem mu to. Já to ještě v chatu. Ale počkej, tam teďka někoho zabil, tam teďka někoho zabil dole. Do prdele, už jsou nás, onem, pojď dolů, pojď dolů. Už běžím, už běžím. Do prčic, už mám rozbil postav, to je šmej, tak se sem dostal. Hej, viděl to přicházet? No. Hák se Byli odpojil. jsme nahoře. No, To je Titan. já jsem To je umřel. ten Skillavro. No, já jsem No už na jo, taky. spawnu, já jsem na spawnu. Takže myslím, že tady jsem. Jdeme to ukončit na ten balkon, ne? Jo, kde lama? Počkej, jsi na balkoně už? Jo, tady Jo, jsi. jo. Ještě vidím, jsem za tebou. Kde je lama? Lamo, jsi tady? Asi ne, já se kouknu na Skype. Ne, není tady. Já se zkusím prchnout přes tabulátor. Ani tam ho nikde nevidím. Tak kde je? Asi jim to spadlo nějak. Vidím. Já mu zkusím napsat. Aha, on je nepřítomný na Skype, takže mu to spadlo. Jo. Tak, asi to už ukončíme, ne? Ach, Nebo co jo, chceš? počkej, já si musím... Ta... Ehom Minecraft se jmenuje ten cheater. Jo, já myslím to měl do videa, to si ukázal chat. A Prostě... tam to je nějak ponto, ne? A ne, on to je video, tak... Počkej, kde to chceš ukončit tamhle? Třeba tady. Tak jo. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, jak jste viděli, tak, to bylo, tak tam bylo pár cheaterů. Ale máme i na video, takže zkusíme nahlásit. Na stránky Game Teamu, že ano. Ano. Tak jo, a my se s váma tady dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čau. Chci zase spadnout? Já chci udělat takový epický konec a skočit dolů. Jo.